Ahoj. Jistě jste si všimli, že od 1. března tohoto roku byla parkovací plocha, nebo obě parkovací plochy na ulici Ridultovská, tedy u Hypernovy a u prodejny Esam, spoplatněny za každý vjezd či odjezd, tedy 10 korun na hodinu. Mnoha občanům se to nelíbilo, obraceli se na nás a rozhodli jsme se tedy společně ještě s několika aktivními občankami stvořit petiční výbor, jehož produktem je petice, která by měla být adresována panu starostovi a radě města a jejímž jednoznačným cílem je, aby byla první hodina parkování na těchto parkovacích plochách opět zadarmo. Proč si myslíme, že je toto řešení nejlepší? Podívejte se sami na ty parkovací plochy. Vždyť jsou prázdné, případně poloprázdné. Finanční efekt to nemá. A další věc, která je velmi důležitá, pořád se zde hovoří o nějaké parkovací politice a o tom, že nemáme kde zaparkovat a když už máme kde zaparkovat, tak nám to pořádně spoplatní. Takže já bych vás chtěl tímto vyzvat, abyste podepisovali tuto petici, abyste šířili archy a sdíleli to kdekoliv, na sociálních sítích, na webových stránkách a hlavně mezi lidma, kteří například nemají přístup na internet. Protože občanská společnost je právě založena například na právu petičním a na tom, aby vyjádřili svůj názor. Takže já vám děkuji a pilně podepisujte.